První semifinálový díl Midi-Díly byl plný skvělých pěveckých výkonů. Bylo to hezký. Takže za mě bohužel ne. Za mě jo? No já asi budu kat. Ale taky emoce. Jak jsem viděla tolik těch lidí, tak mě úplně všechno vypadlo. Že jsem to prostě pokazila jenom kvůli tomu. Já jsem měl úplně u té první písničky chuť normálně se tady otevřít láhev vodky. V minulém díle postoupili tyto soutěžící. Tady Marcel Bendík a vítám vás u druhého semifinálového kola pěvecké soutěže Midi-Díly. Začínáme, tak se hezky bavte. Že už je mu líp. Já a sny sama docela říkám si, jak jsem byla slepá. Takže ahoj, tady Marcel a já vás společně s Fifou moc zdravíme a chtěli bychom vás přivítat v druhém dílu soutěže Midi-Díly. Pojďme si společně představit naší porotu. Takže jako první tady máme Lukáše Rejmona Pometles! Druhá porota je tady Marie Gajlová. Další krásná Lucie Pikárová. A poslední čtvrtý Jan Bendík. Tak co, jdeme na to? Jo, jdeme, pojďte lidi, jdeme na to. Tak a my tady máme soutěžící, který nám takhle krásně podel této zdi. Stojí v řadě a čekají na svoji řadu, takže my se tady zeptáme na pár otázek. Jak se cítíš? Dobrý. Ty jsi nervózní, víš? Musíš se z toho pořádně vyklima. Pojď, neboj se, fakt to pomáhá, já to dělám taky, když mě z toho budu. Pořádně, co tohle bylo, čaje. Pořádně to se zase vyklim. Den. Dobrý den. Já teda, když jsem tady viděl to jméno Iveta, tak jsem si představoval, tyjo, tady je Iveta a Marcela určitě, přijde sem v tom županu, všem nám tady vynadá, ale přišel někdo, kdo se krásně usmívá. Já vás nebudu vůbec zdržovat, jdeme na věc. Tím si dlouho žil, a kráse přísahám, mám už tváři sníh. I can call my baby, I don't know when, I don't know why. Why he's gone away, I don't know when he can be. My baby, but I'm too funny. Já fakt normálně nevím, takže je to tam, to něco tam je, ale asi to budu muset zjistit v dalším kole, já nevím, ale možná ani nechci. Uvidíme, co porota. Tak já jsem strašně zklamaná z toho, že všechny zúčastnění, vlastně strašně málo kdo je připravený a to mě strašně ruší. Když jdu do soutěže za 100 000, tak přijdu připravená, takže za mě určitě ne. Mm-hmm. Je to tam, takže já bych ti dala šanci, takže jo. U mě, já souhlasím teda i s paní Gajlovou a s Lukášem, já tam slyším to ano, ale pak slyším to ne, protože ta druhá písnička ti třeba vůbec nesedla za mě. A ta první, ta ti sedla krásně a tam si ukázala i třeba v té a kapele, jak si zpívala bez hudby, že to dáváš fakt dobře. Takže za mě, já si myslím, že bys měla dostat další šanci a jít dál. Vlastně ještě záleží na mě, já jsem ještě neřekl svůj verdikt a já řeknu ne. Dobrý den. Ahoj Pavlínko. Já se jmenuji Polina, já jsem z Ukrajiny a já mám překladač. Good. What do you sing? I would like to sing Rihanna, Love on the Brain. Okay, come on. You got me like, what you want from me, what you want from me. And I try to buy you pretty high, but the price too high. Maybe you got me like, I thought I would just so loud. I can't believe there's something.
ain't changing my chest anymore, but goddamn, you love me again. I think it's yes, because I love your personality. You're really, the dress is beautiful. Děkuju. What about her voice? But her voice, the voice is good. I love that. So for me is a big yes, yeah. I love to see you again. Yeah, it's true. I want to see you again. You have very nice voice. And your presentation was nice too. So for me, it's yes. Tak, já teďka budu mluvit česky, protože máme i spoustu diváků, který neumí anglicky. Já jenom, co teďka řeknu, jestli půjdeš dál nebo ne, tak není to kvůli tomu, co se vlastně teďka děje v Ukrajině, aby si diváci nemysleli, že to nějak dáme, ale opravdu, když jsi sem přišla, bylo to perfektní, krásný úsměv, jde z tebe takový jako dobro a hezky se na tebe dívá, byla tam samozřejmě tréma a já tě chci vidět ještě jednou bez té trémy, takže another yes. See you. Čau. Já se jmenuji Lucie Přádová, jim 15 let a budu vám zpívat moji vlastní písničku, která byla pro mýho zesnulýho pradědečka. Hezky. Wow. Tak na to se těším. Já koukám i, že jsi celkem muzikální. Tady koukám kytara, ukulele, klávesy. Jo, jo. Tak jo, tak je to tvoje. Tak pláčem svým říkám, nechte tóny znít, ať doletí až za tebou nad mraky. Tak prosím, sviť mi až na konec cesty. Whisper goodbye and she's got on a plane. Never throw it on again, but always in my heart. Go, this love has taken its hook on me. She said goodbye too many times before. Sebevědomí, to ti rozhodně nechybí. A mě bavilo se na tebe koukat a máš ode mě obrovský plus za tu svoji vlastní tvorbu, kterou si nám tady předvedla, nádherný text. A já rovnou řeknu za sebe určitě ano. Děkuju. Za mě taky ano. Děkuju. Tak já při první písničce jsem měla husí kůži. Děkuju. Velice procítěný, krásný, takže za mě určitě ano. Co bys chtěla slyšet za odpověď? Teďka záleží, co je jako dobře. Když řeknu, že ano, tak aby to nevyznělo jako blbě, že jo? A teď, když řeknu, že ne, tak to bude znít blbě pro mě, takže já si asi jako spíš to ano. Tak jo, tak se vidíme příště. Ne, samozřejmě, výborný. Tak co ty? Postoupila. Postoupila jsi, no tak se ti to povedlo, vidíš to? To tvůj talent psát písničky, tak to myslíš, že to je plus, že jsi to tam pomohlo? Jo, jo, určitě. Fakt? Takže já to pak dokážu i mohla napsat někdy nějakou písničku. No tak jasně. Tak to mám radost, tak ti gratuluju. Děkuju moc. Úžasný pocit. Ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, já nevím, jestli jsi viděl takový video s Honzou Bendíkem, kde zpívá Titanic asi ve stejném věku, jako seš ty. A já jako kdyby přišel prostě to YouTube video semka. Přesně jo. Pane Origoš. Dobrý, jo. Tak hele, pojď na to, Míšo. Naše odpověď bude s porotou takováhle. Ano, postupuješ dál. Děkuju moc všem. Tak co? Tak dobrý, všechno. Postoupil? Postoupil jsem. Taková tak potom baby. Every time I love you, even I'm alive, and I'm baby. Bravo, bráško, postoupil. Děkuju. Gratulujeme. Co, viděl jsi trému nějakou aspoň? Tak
jako ze začátku jsem měl, ale potom to za mě všechno spadlo. Pak se to začalo hejbat, kroutit v těle, jsem udělal ty tanečky tam, zavěl si to, kámo, jen tak dál. Co ty? Já jsem hrozně nervózní. Strašně nervózní, až moc, jo? Hodně. Ježiš, a jak to? Vždyť se na to musíš těšit přece, když je to soutěž, můžeš vyhrát 100 000. Těším se, ale zároveň jsem nervózní. Nebuď. Ale já jsem po roce. A je. Oh. Tak já jdu pryč. Ne, tady nám právě říkala, že je strašně nervózní, tak jí něco doporuč, aby z vás tam nedávala bobky. Buď dobrá. Ne, já mám srandu. Těším se na tebe. Děkuji. Ahoj, Veroničko. Dobrý den. Dobrý den. Jak se cítíš? No, hrozně blbě. Blbě, to nemusíš. Vůbec se nestyď a pust to do nás. Můžeš začít. Miláčku, byla jsi statečná, to je pravda. Děkuji. Ale bohužel musím opakovat znovu to, co jsem říkala. Když jdete na takovouhle soutěž, musíte být připravený, takže za mě ne. Ona opravdu nervozita dělá svoje, ale opravdu si představ, že bys zpívala před třema tisícema lidma při finále Mary Gilly. Tobě je kolik? 13 roku? 13. Zkus to za rok. Fakt to zkus za rok, určitě něco tam je, ale přijď připravená. A seš tupě na té fotce, ňuch, abys tě dal na ledničku. Mně se ta první písnička moc líbila, takže za mě je to ano. Děkuji moc. Verčo, v tvým věku jsou spousta dětí, který zpívají božsky. Třeba Míša, který byl před tebou, to tady rozjel a měl to, takový to sebevědomí. U tebe to bohužel tak necítím a já věřím, že máš spousta času. Vím, že máš dar od Boha, vím, že to umíš, takže za mě bohužel ne. A nezlob se na mě. Dobře, děkuju. Tak co? Jak jsi tam cítila na pódium? Měla jsem hrozně velkou traumu, nevím proč. Prostě, když jsem na pódium, tak se cítím... Máš strach a jsi nervózní. A co, jak to vůbec opadlo? Postoupila se? To mě mrzí, protože já jsem tě poslouchal, ta romská písnička se mi o tebe strašně líbila. Děkuji. Myslím si, že jsi šikovná, ale můžeš to zkusit příští rok přesně, jak říkal Lukáš. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Ty se jmenuješ Digi? Jmenuji se Dagmar, ale jinak Dagmar. Jsem Digi. Jo, Digi bom bom. Digi. Nebudeme zdržovat, pojď. Zákonu hledáme něco, co nám nejspíš schází. Podle prastarých budů, které nás nutějí furt za něčím jít. Do stejný řeky nikdy nevstoupíš. Za mě bohužel ne. Mně se to moc nelíbilo. Takže ne. Vypadáte jako strašně milá dáma, rád bych s váma někdy šel na kafe, ale bohužel za mě taky ne. Pardon. Za mě taky ne. Když to řeknu takhle, prte na tuhle soutěž, pokud vám zpívání dělá radost, tak si zpívejte doma, ale na Mary Gilly to není. Tak co? Co se tam stalo? Nerva, nervozita? Jo, všechno jsem tam, hnedka na začátku jsem to zkazila, bo jsem začala dřív, než jsem měla. A pak, než jsem se stačila dosoustředit, abych chytla prostě zpátky notu nebo tóninu, tak mě slečna Lucka utla. Jak se jmenuješ? Natalie. Odkud jsi přijela? Z Berouna. Řídila jsi? Ne. A čem jsi přijela? S mamkou. Tak, je to tvoje, těším se na to. Děkuji. Moje máma mi říkala, neboj se malička. Moje máma mi říkala, krásná si celička. I never thought that I would find a way out. I never thought that I would sweat anymore. I can't believe there's something left me in my chest anymore.
Bylo to milý, ale na Mary Gilly to ještě není. Zkus to třeba tak za ty dva roky. Trénuj, fakt trénuj, vystupuj. Chybí tam ještě takový ten kousek, aby už to na to Mary Gilly bylo, ale ještě ne. Ale určitě to nevzdávej. Jsi strašně milá holčička, moc ti to dneska slušelo, taky ti to šlo, ale opravdu ještě na ty, na tu profi scénu to ještě není. Ne, dobře, děkuji. Tak ta druhá se mi líbila teda víc než ta první, ale bohužel, jak říkal Lukáš, i na tohle soutěž ještě máš čas. Za dva roky přijď. Promiň, ale bohužel ne. Já, děkujeme. Děkuji. Tak děkujeme. Měj se krásně, ahoj. Co vy, holky? Já už se těším. Těšíte se, tak to je super. Já si myslím, že i porodci se na vás těší. Vy budete dobrý, že? Vy nejste nervózní. Uvidíme. Tak my vám držíme palce tady s týpou. Dobrý den. Zdravím, Emilie. Jak se cítíš? Těším se. Těšíš se. Tak já to nebudu zdržovat a můžeš začít. Emilko, takhle má vypadat připravená soutěžící. Děkuju. Takhle to, seš krásně oblečená, krásně upravená a perfektně zpíváš. Děkuju. Takže mě si se líbila moc a já ti dávám ano. Děkuju. Já se to ani nebudu brát do ruky, je to tam, za mě ano. Děkuju. Top, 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 ano. Děkuju. Yeah, girl. Děkuju. Řekni nám hned první pocity, jaký z toho máš. Užila jsem si to. Jo, a co, jak ti to dopadlo, postoupila jsi? Mm-hmm. Jo, tak to gratulujeme, to ti gratulujeme. Děkuju. Ale nevypadá, že bys z toho dělal nějak extra velkou radost. Mám z toho radost. Máš? Ale ještě to nedáváš úplně najevo? Tak mi to ukáž, objeví mě pořádně, jestli máš z toho radost. Tak. Yeah. Ahoj. Ahoj. Ty jsi Lucy? Ano, Lucka, Lucy, ale volím Lucy. Jo, Lucy, 12 let. Ano. Ty jo. No jdeme na to, já jsem zvědavá. Strong in my pain with his fingers. Seeking my love with his mind. Killing me softly with his song. Killing me softly. Moc krásný, ale dám ti jednu radu. Když začínáš, začni v klidu, neper to tam, protože ta písnička ze začátku musí být jemná. Krásná, prostě jemný. Až pak to tam napálíš, ale za mě ano. Děkujem. Já miluju tvoji energii hned, co jsi přišla, za mě určitě ano. Děkujem. Je ti 12 let. Vůbec se nestydíš a zpíváš dobře, takže za mě ano. Děkujem. Já si budu muset, až odejdeš, dát facku, protože teď, když tě slyším, a je ti 12 roku, že jo? Aha. Co jsme třeba ještě ze začátku pustili nějaký lidi, kteří nebyli připravený v tvém věku, tak ty jsi byla skvělá a takhle by to mělo vypadat i v takovémhle věku. Děkuju, uvidíme se v dalším kole. Děkujeme, velmi pěkně. Čau, Lukáši. Kolik ti je? 14. 14, jo. Tady koukám, že tancuješ, zpíváš, tak doufám, že to předvedeš aj tady na pódiu trošku. Jo. Jo? Tak jo, tak je to tvoje. Ráča, peske me pina, očororo, modrom si kave. Ráča, peske me pina,
Been around the world, I can't find my baby. I don't know why, I don't know why. Why he's gone away, and I don't know when he can be my baby. Tak, než ti dáme hodnocení, tak zvedni tu levou ruku trošku. Levou ruku, takhle ji zvedni. Levou. To teďka hajluješ, to ne. Takhle jako, takhle jde nějak. Takhle. A plácni si přes ní druhou rukou, protože plácni si, já přeba nemůžu pořádně, protože během vystoupení nikdy nedávej ruku do kapsy. Takže takovýhle věci, to jsou detaily, které pak na tom pódiu vypadají hrozně, ale pěvecky je to tam, dá se s tebou pracovat. Lukáši, ty máš normálně hlas, jak kdyby ti bylo 25 roku a máš opravdu vyspělý hlas, líbí se mi tvůj takový ten trošku chraplák. A zase dáváš do kapsy, já ti tu ruku utrhnu, věříš mi? To se odnauč, tohle se nehodí. Ale za mě určitě ano, Lukáši, jsi šikovný. Já jenom něco malinkého jenom vytknu a to není úplně důležité, jen chci, abys to viděl pro příště. Když budeš zpívat Ráťaha, tak je tam Ocho Noro, prosím. Měsíc vidíš na obloze, ne chudýho Roma, jo. Takže jenom takový, abys to viděl. Ale za mě ano, krásný hlas, výborný. No tak Lisa Stremfl, to je moje zpěvačka, tu miluju a za mě máš ano. Tak co, jak jsi vám zvládlo? Šlo to, ale měl jsem takovou trému. Tréma, jo, byla tréma, no tak to jo, to je jasný, ale já nevím, jestli jsi postoupil nebo nepostoupil. Postoupil. Jo, postoupil, tak to ti pleskáme, bomba. Bomba, bratři. Ahoj. Ahoj. Já se jmenuji Laura Cinová. Tak, tak je tady soubor Loli Růža. Ty jak jsi už tam dlouho? Asi půl roku. Tak už umíš nějaký ten taneček, ne? Jo. Tak Lucko, pojď tam dát nějakou tu romskou a ona tady trošku zatrsá. Ne, já nechci. Je to tam, můžeš zpívat. Sako Janel Sodahy Sako Lestar Prekelia Sarka mi ben parohy Laven sa tu áčilia Androjilo parodu Hane, hane I can feel the stars all the way from here. Máš nebezpečný kruhy, ale s tímhle jsem to úplně na tuhle soutěž denně, nezlob se, ale hele, tancování, tak to Beyoncé bomba, ale nezlob se. Zkus to třeba fakt za ty dva roky. No, za mě taky ne. Za mě taky ne. Promiň, za mě taky ne. Dobrý den. To stačí, postupuješ, jsi krásná, můžeš... Ne, samozřejmě, nemůžeš všechno věřit gádžům, prosím tě. My vám vždycky nakecáme věcí, aby jsme měli klid. Já ne, nebudu do toho vstupovat, pojď na to. Pojď, lásko, na to. Já se jmenuji Rachel Giňová, je mi 11, pocházím z Rokycan. You got your family in your day, need it there. For I try to resist being last on your list. But no other man's gonna do you. So I save it all my love for you. Já to zkrátím asi možná i za nás všechny. Postupuješ, vidíme se. Děkuju. Ahojte. Počkej, ty jsi už tady teďka byla, ne? Vrát si jako po druhý bude zpívat. To jsi zase ty, ne? Nebo to je někdo jiný? Teď jsi tady byla. No pojď, já se zvědavá i na tebe, pojď. Why all the lie? I have no doubt that I could love you forever.
Děkuji. Valenko, kde máš mamku, prosím tě? Prosím vás, no tolik máme. Prosím vás, máte doma nějaký ještě jako Bendíka, nějaký ještě mladší, ještě by mi jako chyběl, jako, že máme tady taky dvě, nemáte, ne? Já to nechám tady tu mladší generaci, protože... Děkuji. To jak je možné, jsou dvojčata? A ona je starší? To jak je možný? To je... Táta byl hodně šikovnej. Díky. No jo. No. Prostě to zase nebudeme prodlužovat. Postupuješ, běž za ségrou. Děkuju. Dobrý den, jmenuji se Veronika Hozová, přijela jsem z Brna. Tak pojď na to. The best like so bore, so bore for the supervision. Some people want it all, I don't want nothing at all. Feeling you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. In the night would it be just fine? Gotta fly, gotta see, you believe I can take. Because baby, every time I love you, in and out my life, in and out, baby. Tell me, if you really love me, sing it all my life. Touch me, baby, baby. Love never felt so good. Já ti to dospívám, baby. Postupuješ dál. Úžasná. Vidíme se dál. Další kolo za náma. Vidíme se v dalším díle. Čaje, tak ty jsi to zbrečela po notu, a jsi to s tebou budou rozkancovat. A já jsem se úplně ztratila. Ne, já jsem si že dobrý, tak ty jsi je brečela, ne? Jo. Co se tam stalo, jak jsi dojela? No, nebo? Asi jo. Jo, ale pak tam s tebou tancovala, víš? Jo, bylo to krásné. Bomba, no a ty jsi to užila? Já jsem to užila moc, já jsem vám nečekala, že jako dám takový výkon, protože jako věřím si, ale prostě zpívám si spíš jako jenom tak. No a to je pro dnešek vše. I příště u dalšího semifinálového kola na vás čekají skvělé pěvecké výkony. Tak už se na vás těšíme a zatím ahoj.